Můžeš. A musíš půlku balonku, jinak to ne to. Ještě. Pastáme, paříme. Ty vole, jak se mílej, ty vole. A teďka dofrkni celý balonek, dělej. A mluv ale díl. Musíš to celý nadechnout. A teď už celý. Dělej. Pojď ještě. Pastáme, paříme. Jíme čipsy, léčujeme dno. Spějeme se, hraju. Tak to je luxusní, vole. Tak to je moc. A jíme čipsy, paříme, chlastáme. Počkej, nech se to ještě namíšu, tohle to. Roztrhni tu gumečku. Jo, já si budu muset dobít telefon, ty než má to rozbalí ten ty. Roztrhni, ona je fakt slabá. Já ještě kousek, jo. Už nedáš. Jo, trošku jo. Míšo, si v pohodě. Je vyplázný jazyk ještě u toho, ty jo. Počkej, ne. Ale trošku jo. Ty vole. No, ale půlku balonku a mluv. Ty jsi řečník. Jako když prodáváš třeba tu čovku. Ale moc. Ještě. Ježišmarja. Dělej. Ty vole, já nevím. Ty vole, to je moc. A musíš to teďka celý, protože a mluv, to je ostuda fakt. Takže a nerychni. A mluv. Je, že nevím, co mám říkat. Ty vole, večerníček, ty vole.